Máš nějaký ty hříchy, ale nepopiratelný. Rozumím tomu, no. Tak každý občas skončí v pekle. Tak jméno? Vicky. Kolik je tě let, Vicky? 6. Takže ty se vztekáš, jo? Švýček taky není moc dobře uklizený, ne? Jízdí hračky. Co tam telefon? Koukáš do telefonu? Tak co, Vicky, máš tam nějaký dobrý skutky, kterými bychom to odčinili? Tak povídej.